Zdaré sledi, tady Wolf a já vás vítám u 45. dílu z Minecraftu. Byla zase mezírka mezi videama, vím o tom, ale teď už by to mohlo být lepší. Mám sice nasmluvané nějaký brigády, ale uvidíme. Aspoň jedno, taj... jedno video z Minecraftu týdně by se snad mohlo chytit. Nechci nic slibovat, uvidíme spíš od října. Každopádně, co dneska budeme dělat? Vzhledem k tomu, že nemám nic extra připraveného, tak si postavíme další farmu. Tentokrát farmu na akaciové dřevo. A já si rovnou nějaký sebou vezmu. Ať ho tam pak rovnou vyzkoušíme. Vezmeme si tady pár saplingů. Pět by jich mohlo stačit. Nějaký bone meal. Ten seženeme tam na farmě. Takže. Já bych měl mít vše potřebné tady v těch dvou shulker boxích, Takže jdeme na to. Toto je moje první video, které natáčím na Windows 11. Dneska jsem na ně přešel a toto video na nich točím už po druhý, bohužel. Všechno jsem natočil krásně, mi to vyšlo do půl hodinky, takže tohle by mohlo být možná rychlejší, protože to budu mít už najetý. Každopádně, tady mám připravíno, že tyhle ty všechny farmy budou zakryté. A tu aktuální farmu postavíme tady u těch děur. Plus, ještě chci zmínit rychle, než to co všechno zakecám. Tuhle farmu, co jsme dělali minule, já jsem ji poupravil. Tady pod to sklo jsem přidal dvě další a tady místo té bedny jsem dal schod. Protože nám to potom neodpalovalo celé to dřevo, jak bylo potřeba. Když tam byla ta bedna, tak nám to nechávalo tady tu lajnu dole. Když jsem tam dal slep, tak to zase nechávalo lajnu tady nahoře. Ale když jsou tam schody, ještě je tam schod, tak to krásně odbouchne všechno je to, bouchá to ve správný vejce a tohle to všechno padá dolů do té bedny. Já ani nevím, kolik tam toho mám člověče teď, ale e, tohle pak se ještě bude poupravovat. No, já to dřevo jsem odtahal domů. Dobrý, každopádně teď, e, abych se vrátil, já jsem to nahrál, tohle video, a video všechno v pohodě, zvuk, tak jedna polovina dobrý, protože... E, protože mi šel zvuk hry, ale umřel mi zvuk, bohužel, komentáře. Tak, tady mám souřadnice dvě, minus 421 a minus 202 a vejška 86. To je kvůli tomu, protože použijeme mod Lightmatica. A tady ty souřadnice jsou na to, abych. Tady dal tohle, tohle je farma na akácie a na houby. Tak a já vlastně jenom takhle přijdu, tady to prdnu na tenhle ten blok a teď koní mám umístěnou tam, kde chci, protože já už mám v kreativu postavenou v kreativu už mám postaveno, co přes tu farmu bude stát, bude tady taková hezká věž. Každopádně, to není účel toho, nebo to není to, co jsem zakecal, zakecal jsem to, že jsem si e, to video musel, musím natáčet znova, a je to kvůli tomu, že se mi nenahrál zvuk, respektive se nahrál zvuk hry, ale v průběhu nahrávání asi po páté minutě mi prostě odešel zvuk z mikrofonu. Tím pádem aktuálně tohleto hraju, tak natáčím tak, že jedu přes Shadowplay. Shadowplay mi nahrává jak zvuk ze hry, tak zvuk z mikrofonu, tím pádem komentář. Ale ještě tady pro jistotu, mám zaplý Audacity a nahrávám si ještě zvuk do Audacity, e, jako ten komentář, abych měl sychr. Tak a my si vezmeme tohle, mám to spočítané, že dva bloky zůstanou. <tějí> e, potřebuji si tady udělat nekonečný zdroj vody. Já jsem si mohl vzít ale tu lopatu, že jo, to už je jedno. Tak, budeme tady pěkně potřebovat i vodu. A jinak tohle všechno bude potřeba na to naše snažení. Tak za chvilku to tady i... Za chvilku si tady vezmeme i ty hopry. Ale hned jak tady položíme soul sand. Protože ten nám bude vytahovat tu vodu vzhůru, respektive ty předměty vzhůru. No, a to je tak asi všechno na úvod. A jdeme, jdeme teď stavět. Já tady musím akorát tohle dát pryč a tenhle blok dát pryč, a jinak by to mělo být všechno v pohodě. Takže to tady takhle dáme zase tím jednoduchým modem. Tak, teď už máme místo, abych si vzal i. Abych si vzal ty hopry, skvělé. A jdeme vejš. Bohužel. E, ta dřív mi to umožňovalo, ježíš, dřív mi, dřív uměla udělat, že napsala cedulky. Co jsem měl napsaný na cedulkách, tak napsala, to už nějak jako se jí nechce. Tak a tady se dává rovnou sem. Dobrý, kýble si zase naplníme, páč voda bude potřeba. A jdeme dál. Jdeme výše. Takhle pěkně. Tohle je kanál, který bude ty předměty sbírat a posouvat dále. A tady to je plošinka, která bude využita k tomu, aby to zachytávalo ty itemy, kterými budeme farmařit. Tahle ta farma, já ji měl původně připravenou, jakože to bude moje hlavní farma na dřevo. Jo, protože tahle farma umí všechno dřevo. I nedr dřevo. Ona nemá žádnej uh, plivač bone mealu. Všechno to děláte vlastně růčo, jenom stojíte a držíte tlačítko. A tím pádem to umí jako i houby. Což je fajn. Ovšem uh, umí to jako by jenom itemy těch hůb. Jo? Takže tu malou hnědou houbičku to umí. Neumí to bloky těch hůb. Ale to nevadí. Tak. Tady máme systém zapínání. Nebudu vysvětlovat, protože ho neznám jako princip. Mám to prostě postavený podle tutoriálu. Návod na tuhle farmu budete mít v popisku videa. Tak, tady přijde. Tohle změní barvu ještě, to je v pohodě. Tady je dobrý, že tyhle ty repeatry se nastavejí rovnou sami. Šup, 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 tebe dáme sem a zapneme. A tady dáme ještě taky páčku, kterou taky zapneme. A následně bude následovat cedulka. A ta cedulka nám říká, že tady je dola díra a není moc dobrá. Ta cedulka nám říká, že pokud je páka nahoru, tak je to pro jungle dřevo a nether dřevo a hnědé houby. Takže páka nahoru pro jungle a nether dřevo a hnědé houby. Tak a pokračujeme dalej. Ne ale do ty díry, Tady mě pak sežerou creepři, to není vůbec hezký. A když už jsem tady, tak tady můžu dát aspoň torčku, ať na mě nevyleze nic ze spoda. Tak. Jinak ještě jedna věc, co se vlastně minulým dílem dělo, bylo to, že se mi hra cukala. E, a zasekávalo se to. E, ta animace toho lítání se mi prostě zasekla. E, hra lagovala, e, chovala se jak server trošku. Jo, já tady můžu dát už tu vodu do těch rohů. E, prostě a jednoduše ta hra nějak jako se jí nechtělo. Takže jsem zvednul počet RAM, který jsou přidělený Minecraftu. E, pokud dáte F3, tak tady vpravo nahoře je memory a vlastně tady těch 8000 je to, že mám pro Minecraft alokováno, jo, což je jako znamená, že přiděleno 8 GB RAM. Tak, voda se dává tady jenom na ty vrchní bloky v těch rozích. A to je skoro všechno. Ještě budu potřebovat pár kýblů vodu, protože nahoře ten TNT systém je jiný než tamhle A... Ale využívá to taky vodrlogovaný nějaký bloky. Každopádně. Nás tady už teď čeká jenom pár věcí. tady to vlastně funguje tak, že tohle je sbírací zbíra, systém, který to vyflusne tady z té trubky a bude se to řadit do bedny, jenom když vy budete mít plný inventář. Jo. Tenhle systém je takový jednoduchý, no, není to jako by nic. Není tady nic těžkého. Každopádně tady jsem nedal vodu. Šup tam. A všechno si ukážeme, až tu farmu dostavíme. Tady dáme další kyblik vody, která poteče, a ještě pak budeme potřebovat kyblik vody nahoru. Tak, tady dáme blok. jdeme vejš, na to dáme podzol. Podzol je tady kvůli tomu, že pak můžete na něm právě pěstovat ty houby. Tak, a tady vy vlastně máte přikrytej ten kanál. A vlastně budete stát tady. Proto musíte mít plný inventář, aby ty bloky šly tady do beden a sem bude padat e, bone meal. Jo, a předvedem si to za moment. Tak, tady právě. Takhle pěkně. Dáme toto a tady barvy zmizí, pokud ty předměty otevřeme. Tak, dál. Šup, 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 Tak, tady nasadíme ty správné bloky. Jo, ten obsidián je tady kvůli tomu, že mezi něj nebo na něj bude padat ten. To je NT. A teďkon vlastně tady nahoře, jediný, co nám tady chybí, je jeden blok redstoneu a následně jedeme do vejšky s lešením. Tak. Jsem nechtěl, doufám, že ten reston mám A Mám ho, je to dobrý Počkej, já si rovnou vezmu nahoře potřebu ten kýbl vody Nevím jestli budu potřebovat dva kýble, jeden určitě A pokud se nepletu, tak bych měl mít všechny bloky Ty dva bloky těch briků, ty tady zbydou Ty jsou navíc To jsem si vzal víc, než bylo třeba Tak, tady doděláme to lešení To není tu pěkný pohled, ale tak to prostě je. Tak tady ten, ty trapdory ty změní barvu hned tady po tom, co sem dáme páčku. Tady dáme redstone a tady dáme zase, až teda, až teda se zabiju, jo. Tak tam dáme. No tak. Já nechci, aby to moc bylo vidět to lešení, aby se necukal v obraz. <laughs> Na tu cedulku napíšeme zase instrukce pro to, kdyby se tady chtělo dělat něco jiného, což je aktuálně, když je páka vpravo, tak to bude dělat jungle dřevo a hnědý houby. Páka vpravo pro jungle dřevo a hnědé houby. Tak, fajn. A jdem zase vejš. Tady si pak to pěkně vylezeme výše a to, co uh, umí lešení, je vlastně jakoby předávat signál. Protože ten signál nám tady předává Vlastně to, že tam dole je trapdoor. Tak teďko tady bude voda. Tady v tom, ale ta voda poteče z bloků. Ono to nebude vidět jo. A tady na prostředku je slep. Ten slep bude odrlogovaný. A tady to vždycky poteče sem. Jo? Takže já tady dám takhle ty bloky okolo. Teď vezmeme kýbl. Odrlognem to. A doděláme zbytek. Tady nahoru. A to je všechno, vážení přátelé. Víc už nic není. A já můžu farmu vypnout lightmatiku. Toč vše. Toč vše, dámy a pánové. Toto je celá farma. A vlastně tenhle ten uh, piston nám pustí TNT. Doufám trapistý tyhle trapdoor, A bouchlo to nahoře. Což není úplně ideální, teda si myslím, ale výhoda toho... Výhoda toho... Že tam je ten vodrologovaný blok, je to, že to nebouchne. Že se to nerozbije. Jo, Ono to udělá duplikát, ale tím, že tam je ta voda, tak se to nerozbije, to je fajn, to je moc fajn. Každopádně si jdem teda ukázat, jak to celý funguje tady. E, počkej, já bych mohl možná si zaplnit i ten inventář nějak, viď? abych to ukázal úplně na tuty. Já si tady vezmu svoje věci. Porovnáme si to trošku, kam jsem hodil lopatu. Tady máme tohle, tady půjde druhý šíp, tady bude tohle. Luxem, tohle sem, tohle sem. Tady si právě dáme třeba takhle ty bloky. Já si musím skočit ještě pro bone meal, který bych nějaký už tady měl i mít. Vezmeme si pár kousků. A ukážem si, jak to bude i fungovat, pokud... Pokud budu mít... Vezmeme si kobl. Ten nám ten inventář zaplní hezky. Tak. Farma je hotová, jo? Teď ještě když ji zapnu, tak by to mělo být všechno v cajku. A mělo by to fungovat. Mělo by to házet TNT, mělo by to všechno makat tak, jak má. A mám to postavení ty vadovo dřív, než to původní video, co se rozbilo. Tady to zapnu. A mělo by to toto TNT házet správně. Jo, už padá dolů. Je to rána jako bake, takže to stlumíme. blok je na 3%, fajn. Teď co vy uděláte, je, že v ideálním případě tady, e, dejme tomu, jo, tam naplníte to bone mealem. Budete stát tady, tyhle páku zapnete a bude vám to dávat bone meal. A vidíte, hodí to tři itemy a vlastně zbytek zůstane na tom pressure plateu. A vy, když máte zaplněný ten inventář, tak za prvý, e, ty předměty, vlastně ty itemy, které budou tady padat z té farmy, ono se nám stmívá, tak si to... E, ty itemy, které nám budou padat z té farmy, tak vám nepůjdou do inventáře, jo? proto to musíte mít zaplněný nebo jako to je účel téhle farmy, Bo také to je prostě vymyšlený. A vlastně si vezmete bone měl by napadat další, jo, a po, až budu mít 64 bone v ruce, tak vlastně mi to nebude dávat žádný další bone protože já budu mít tady, tohle to budu mít v levý ruce a takhle budu mít zacpaný inventář, jo. A já vlastně půjdu sem a mě to dá do 64, a pak by mi to nemělo dávat nic. Jo, protože ty bloky, teda ty itemy budou tady na zemi a já až to použiju, tak se mi zase dají. Jo, takže takhle to funguje, tenhle ten boumil systém. Jo, ono se to všechno naháčkuje, nahází sem dolů. A si těch pět nechám u sebe. A vy si pak vlastně stoupnete a jenom držíte pravý tlačítko myši. Jo? Takže to funguje následovně. Zapnete farmu. Máte v levý ruce sapling, mám jich pět. Tady bone meal, zapnu si to, začne mi padat. A já jenom mířím tady na ten blok a držím pravý tlačítko myši. To je celý. Takhle ta farma funguje. já když zmáčknu F3 a T a v tuhle chvíli můžu pustit pravý tlačítko, on se načte znova texture pack jakoby, a jo, uh, farma funguje, akorát mě nedotekly do ruky Mě nestihly dotýct do ruky uh, saplingy Jo, takže si zase vezmu Do ruky saplingy a oni by mi měli Jo, tím jak se Je asi dobrý začínat tak s deseti saplingama no Vidíte, teď už mi to začínají skákat do ruky, mám dva Čtyři Jo, sedm 6 a vlastně v tuhle chvíli už by to mělo být soběstačný, dokud mi nedojde Boumil. Jo, Boumil teď už tady za mnou není, protože už to necvaká. Můžu vypnout a jedem. Parma jede a tady můžu dodělat to, co mám. A za tu malou chvilku a z pěti saplingů mám saplingů přes 20 a Stromy rostou celkem rychle což je fajn A vlastně to vypadá takhle Jo Tak v tuhle chvíli Už mi to víc nedá Tudíž já jdu vypnout Farmu A sebereme si tady až to dopadá Co já můžu udělat je že to tady můžu zahodit Ono se to uklidí Teď si můžu tyhle věci zase dát dokupy. Prostě tady ta farma jakoby v ideálním případě funguje tak, že máte zaplněný in inventář. Pokud ho nezaplníte, děje se úplný prd, děje se kulový. Jenom vám prostě to dřevo skáče rovnou do inventáře, protože vy vlastně tady v těch místech stojíte rovnou na té trubce, jo, kterou jsme vytvořili a kterou to teče nahoru. No a tohle to, co tady vzniklo nad náma, tak prostě jednoduše vezmu sekeru a to dřevo odstraním. Skopnu to, ono spadne dolů. Teď, když budu stát tady, tak mi přijde do inventáře. Hop, mám ho tam. Tak, a kolik mi to dalo? Za tu chvilku, co jsem tady s tím pracoval, jo, a s tím trošku bolmílu, máme skoro dva staky. A z pěti saplingů nám to dalo dalších 22. Takže si myslím, že farma je dostačující tady to dřevo zmizí respektive tohleto uh, Listí zmizí No a vy takhle můžete uh, Pracovat i s houbama Pokud já bych tady nějakou houbu našel což si nemyslím protože les je Les je tak trošku Ačka, Já si tohleto vezmu hezky k sobě Houbový les tady asi jen tak nenajdu A jo, očkej, si ještě nechám, ale vezmu si nějaký lítání. Tak, když bych našel ty hnědý houby, tak bychom si aspoň ukázali to přepínání. Počkej, tady je fakt, tady je jeskyně rovnou, jo. Tady já mám vlastně v této tý, uh, oblasti, jak jsou tady ty farmy, tak já už je mám v kreativu postavený. Jakoby to krytí, co bude přes ně. Tady žádný houby asi nebudou v Deepstone jeskyni si myslím jako nevadí, tak tady někde by mohl být les nějaký. tamhle to vypadá na tajgu, tak se tam podíváme tam by něco mohlo být no a v této oblasti vlastně tahle ta poslední farma, kterou jsme postavili to je asi nejvyšší stavba, kterou tady mám a už jí mám jako připravenou co tady bude plus tady ty hory jsou taky super, tak se dají krást ty by se daly tak nějak využít pěkně já si nemyslím, že tady v zimním biomu bude úplně jako k nalezení houba. To se mi nechce lítat úplně domů, ale to nevadí. E, aha, tamhle je taky pěkná hora. Nemáme tu někde houby? Jsou tu včelky. Tamhle mají úl. Ale já chci houbu. šel do džungle, tak tam bude tutově, ale Nemyslím si, že ji tady teďko někde v nějakým, nějakým nějaký dohlední době najdu. Hele, Emeraldy je docela dost. My se nechce moc daleko teď. Co tamhle? Tam byly kozy, ne? Tady na té, když bych jako resetoval svět, vygeneroval znova, tak tady v té oblasti, tady na tom růžku, by byly asi tak dvě nebo tři jabloně. Hele, tady. Tady budou tuto vyhouby. Tady byly kozy někde, si myslím. Ale to nevadí. Tak. Tady v tom lese někde musí být houby. Ukážeme si, jak nám to právě může i farmařit houby. Teď tady něco najdu úplně jiného a bude mít aspoň. Tady jsou houby. Měli bychom aspoň. Tady jich je najednou ty vado. Je furt nic nic a teď ty Teď ty abych sem tady šel s košíkem velkým. Dobrý, máme 10 hůb. Vezmeme si jich tak 16 aspoň. By bylo fajn tady něco najít a třeba nějaký to. Nějaký ty vykopávky, aby jsme se mohli jít příští díl a hledat další ty teďka tamhle nic. My jsme mohli najít ty patterny, ty smithing templatey. Dobrý, tady to asi stačí. Chtělo by to teda bone meal a ten já nebudu mít. Já jsem tam vybrabčil celou tu farmu, co tam mám, takže já stejně budu muset domů čověče. To jsem si moc nepomohl. Ale co, farmu jsme dostavili docela hezkým čase. Koukej, hele, tady něco máme. To je super. Je to nějaký rozbitý, pánové. Není tady bedna někde. Když už jsem teda tady. Jo, já mám stlumený ty bloky. Takže já neslyším to odkopávání. No něco tady asi nebudu úplně prohledávat celý, ne? Tady je nedrek co můžu použít je možná tohle, free cam. <laughs> Je to podvod trošku, ale stejně ji nevidím. Ale že by byla tady. Pokud tady vůbec bedna je, vidím, že tam je železný blok, ale hele, to už je takový, to už je jako cheaterství a to se, to, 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 to já nerad. Takže prdím na to, bedna prostě není. A pokud se mi tady schromážil nějaký bone meal Tak si milé rád vezmu, ale ono se tady nic Nenaschromáždilo To nevadí, tak se rychle podíváme domů Domů si něco, tam si uklidím ten bordel aspoň A, a vezmem si bone meal, protože doma ho je hodně Tady jenom Stringy, oni teď nejsou vidět, ale když se přiblížím Tak jsou vidět až dost Jo, já jsem tady se snažil, aby mi ta cesta se nezasněžovala. Ovšem to je prostě boj na vzdálené tratě. Takže se to zasněžuje, no, nezasněžuje, ale nevypadá to hezky. Tady dáme tyhle ty předměty vysoké kvality. Vezeme si dolů. Protože zdejší farma, kterou mám, tak já ji mám přeplou už jenom na bone meal. Jo, a celý jsem to tady mimochodem ještě jako upravil do toho mos. Jo, a tady mám akýho bone mealu. Mám ho teda víc. Jo. Jo, protože tohle všechno teď krmí tajta, tajta řada. Jinak když se podíváme nahoru, tak mám až na poslední páčku, tak tady ty tři mám vypnutý, protože to je všechno plný. Tady ještě dojíždím trošku těchto těch kytek, těch azalek, ale to už je fakt jenom poslední bedna, jinak to, jinak to jde dobře. Každopádně ještě rychle vypadneme a pohoukneme se na to, jak to tam chodí s těma houbama. A to bude pro dnešní díl všechno. Tak, když už jsme teda ještě, musíme to přepnout. Pokud chceme hnědé houby, páka nahoru. A to samý musíme udělat i. No, to samý, takhle úplně ne, takhle ztrácím čas, to jsem úplně nechtěl, ale co se dá dělat. Ty varo, já se z toho zvencnu. No tak. Já bych potřeboval prostě nějaký tlačítko stop toho lítání. Kde je ta farma? Prostě třeba shift, aby zabrzdil. Nic těžkého. ono, kdybych vyles taky po tom lešení, tak by to bylo jiný. Páka. Doprava. Vůbec nevím, co to udělá, jo? Jakoby proč, ale prostě to tak je. A teď se sem... Teď to zapnu. Začnu padat TNT, asi trošku v jiném pořadí, nebo nevím. Vezmeme si houby do ruky, tohle nepotřebuju zapínat. Běžte s tím NGčkem do HE. <laughs> Tady nadsvičují no, něco, lítaj dneska. Tak a tak asi stoupnete vlastně a za sebou milujete. A máte houbu. A padají houby. Ono to prostě odbouchne celou tu houbu. A pokud tady zpráv... Tady u té houby musíte mířit jako dost na specifické místo na spodek té houby, aby to vyrostlo. No. no. ale takhle se prostě dají farmit i houbičky. Měl jsem jich 16, už jich mám 35, jo. Tak to prostě pěkně odbouchne všechno. A docela to i funguje pěkně. Tak, toť teda vše. Já tu farmu přepnu, respektive já ji tady vypnu. Neměl by tady nic zůstat potom. Tak hub máme najednou 50, teď koncem nějakou nevyzved, takže víc. Jo a najednou máme skoro stack hub, jo. No určitě stack hub. Jo, máme stack a jednu houbu a začínali jsme ze 16. Tak, Teď jsem se chvilku lek, že to lítání zase zamrzlo, ale naštěstí ne. Tak, páku vrátíme. A páku vrátíme dolů. No a to je asi tak všechno. Jediný, co tady ještě můžu udělat, je, že to tady takhle osvítím torčema. Tady vzadu budeme trošičku pak odkopávat, ale to není žádný problém. Tak. A je to. A je to, tady nám ještě se válí houba navíc. Ještě čtyři houby. Takže já si sem zatím vložím ten bone meal houby a tohle je zatím naše naše score této farmy. Takže jo, já pro dnešek vám díky za zlídnutí. A my se uvidíme zase příště. Doufám, že nebudeme čekat dlouho a že si to užijem. Takže já vám díky za zvídnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí. To příští bude pravděpodobně už nestavěcí, ale půjdeme buď to něco proskoumat. A nebo budem stavě... když, když budeme stavět, tak bychom stavěli třeba tu naší tvrz, kterou jsme teď dlouho nechali bejt. Takže jo, díky a čus.